Dobrý sváteční den. Dneska pokračuju v ostření řeznických nožů, vykostěváků. A ti řezníci, naprosto s tím souhlasím, používají ocilky. Protože smyslem toho nože není se mu klanět, ale pracovat. To znamená, že ten řezník bude krájet maso. Nic jiného. Maso. A potřebuje to co s největší řezivostí. A to paradoxně vůbec nemá vypadat tak jako vyhonovaný japonský nůž. Když se podíváte na nože, třeba ty vykostěváky udržované ocílkou, tak to spíš vypadá jako pila. Protože přes ty vlákna masa se jim to prostě takhle osvědčilo nejlépe. Já to srovnám. Ty zuby, které jsou tam po vymlácení ocílkou, prostě znova vyhonuju. Doostřím to, pak už si to bude majitel udržovat sám. Ale teď se chci vyjádřit k něčemu, co vás zajímá všechno. Jak je to s cenou takového ostření, když standardně u takových levných kuchyňáků odpovídám 4 koruny za centimetr. Dobře, může být, když s tím není moc práce. Nicméně, když totálně dělám rekonstrukci celé plochy, no tak to hod nemůže být za stejné peníze, jako když dělám jenom vozetu, že to by nešlo. To je 3x více práce. 3x více. To znamená, když chcete mít ode mě krásné nože, není problém. Ale nechte to potom na mě. A teď trošku k časové jednotce. Protože celý svůj život jsem strojař. V nějaké podobě. Musím to řekl 1000x. Stále pracuju v moderní švýcarské továrně, ozubárně. Dělám tam soustružníka. Hold jako rentier, musím někde pracovat. Takže vlastně čekám na důchod jako soustružník. Snad to ještě pár let fungovat bude. Jsem takový ten soustružník údržby. Hele, pod sem upadlo to. No a po večerech se bavím těma nožema. Bavím. To není o tom, že bych na tom chtěl vydělat. Ale chci mít zaplaceno aspoň v základu. To znamená, hrubého znamená, že musím počítat veškeré náklady s ostřením. To jsou různé ty brouzky, přípravky, smírky, stroje. To všechno jsou náklady. No a tak jsem se rozhodl, že účtuju 300, s tím, aby mi zbylo něco málo přes 200 na hodinu. No a pokud to dělám půl hodiny, no tak samozřejmě ta cena 300 děleno 2 150 korun. Pokud chcete ten nůž mít fakt pěkně udělaný, s nově vytaženou kompletně celou plochou, kdy to zase dělám na pásovce opatrně, jemněji zabombíruju. Potom tady mám kameny. Tady jsem potom rovnal ten poslední břit. To je ale jenom rovnání, protože v finále ještě přejedu na ne keramice, ale na jemném kameni, na břidlici. Takže když chcete ten nůž mít dobře udělaný, 30 minut práce, a to se teda nevlákám. Takže pak akceptujte tu cenu, že to hold bude trochu dražší. Takže asi tolik, že já musím zohledňovat taky, kolik času na tom trávím. Plus samozřejmě je tady nějakých těch 40 let mých zkušeností, které nějakou hodnotu asi taky mají, takže hold ten nůž nebude stát 80 korun, jak by to bylo podle délky, ale bude stát 150. Tak abyste věděli, kde k těm cenám přicházím. Všechno vám ukážu. Všechno. S ničím se netajím. Takže hezký den.